Šup, šup, nahoru. Všichni to znáte? Tak pojďte. Aspoň se hejbejte. Umíte aspoň tleskat? Pojďte! Už mám brejle dole. Tak, jste připravený začít? Aspoň trošku? Já už jedu úplně z posledního. Tak, bez muziky. Posaďte se, já jsem jenom chtěla, abyste se trošku probrali. Já jsem Jana Havlíčková a dneska bych se tady s váma měla bavit o leadershipu. O vedení lidí, o tom, kdo je tady vlastně vůdce smečky. Zeptám se vás, kdo z vás má doma nějaký zvířátko? Obzvláště děti. To jsou ty nejnáročnější zvířátka. Jo? A kdo doma šéfuje? Vy nebo zvířata, vy nebo děti? Já mám doma 3 kočky. Otrok 3 koček. A vedení lidí, vedení zvířat, je to hrozně podobné. Já jsem některé věci o lidech pochopila, až když jsem to začala zkoumat na zvířatech. Na kočkách, na psech a na jiných úžasných zvířátkách. I králík se dá vycvičit. To jsem byla úplně v šoku, když jsem zjistila. Co dělám, čím se zabývám? A já se hodně věnuju vzdělávání lidí, hodně se věnuju komunikaci s lidma. Leadership je moje obrovský koníček. Moje největší hobby. A jsem členem velké leadershipové organizace Junior Chamber International a pomáháme mladým lidem rozvíjet svoje leadershipové dovednosti tak, aby oni dokázali si ten svět tvarovat do toho, v čem chtějí žít. A v Plzni, dala jsem sem pár log, v Plzni pořádám s dalšíma lidma plzeňský business hotel, Marketikon. Zároveň učím na Západočeské univerzitě, což tam moc není vidět. A mám svůj vlastní vzdělávací agenturu DARTU. DARTU je z toho odvážit se. DARE. Znáte asi Daredevila, že jo? Ha? A občas říkám, že pomáhám lidem mít kouli na to dělat to, co chtějí dělat. Taky hodně mluvím o networkingu, protože to s tím souvisí. Pořád je to o těch lidech. Loni na barcampu jsem mluvila taky o leadershipu, mluvila jsem o vůdcovství, mluvila jsem o kmenovém vůdcovství. A kdo tady byl loni? Jo, hezky. A to jste přišli letos zas, jo? Dík. Ha? Co si pamatujete z loňska? O čem je kmenový vůdcovství? O čem je leadership? Tribal leadership. To je hezký, když si jako do Google dáte kmen, nebo kmeny, tak vám to hodí tyhle ty krásné fotky. Kmen stromu, anebo pak teda nějaký africký, tohle to jsou, myslím, že z Papuji Nový Guinei. Nějaký kmen. Myslím, že to je o zodpovědnosti. Aha, o zodpovědnosti, hezky, super. Chtěl bys si k tomu ještě něco jako? Aha, dobře, dobře. Já budu hrozně ráda, když mi budete skákat do řeči. Když třeba zvednete ruku nebo nějak na sebe upozorníte, nebo prostě jenom něco řeknete, protože já vás tady tak málo, že si myslím, že to zvládnem. No. Kmenové vůdcovství se zajímá o to, co vlastně ten kmen je. Psi mají většinou nějakou smečku, vlci mají taky nějakou smečku, a zvířátka v lese, senky, ty mají nějaký svoje, jak se tomu říká? U prasátek je to rudl, u ptáků je to hejno, stádo, to je přesně ono. Děkuju. Máš plusový bod, dostaneš čokoládu. Pak. No, málo stačí ke štěstí, dostaneš čokoládu. No. Lidi tvoří kmeny. Vždycky žije nějaký společenství. Dohromady a ty kmeny mají 3 základní takové věci, podle kterých se určujou. Je to podle jazyka, jaký mluví. Je to podle formy vztahu, který vytvářejí, a pak taky je to podle jejich chování. To jsme se tady bavili loni. A podle toho se vám ty lidi rozdělují na takových 5 základních kmenů.
To je jeden pohled na leadership. Když si ty lidi rozškatulkujete do takových hezkých škatulek a pak se je snažíte pochopit. Dneska bych se ráda podívala na tu osobnost vůdce. Kdo to vlastně je lídr? Kdo to je vůdce? Kdo je pro vás vůdce? Když řeknu vůdce, koho mi řeknete? Ano! Jo, no za to se nestyďte. Vy se to nemůžete. Jo, ale bohužel prostě Führer, vůdce, číslo jedna prostě pro nás je Hitler. S tím máme velkou zkušenost. No. Já jsem tam dala takových pár lidí, kteří mě přijdou jako vůdci. Znáte je? Jo, vůdce Apačů. Kdo si ho ještě pamatuje? Jak se jmenuje? Vinnetou. Jo? Máme tam Hitlera. Kde je ten pán nahoře v Buřince s doutníkem? Churchill. Byl to podle vás vůdce? A jaký? Hitler byl zase pravděpodobně sociopat. Jo? Kdo z nás je úplně normální? Kdo úplně normální chodí na barcampy? Tak. No. A dole je skvělej hokejista, skvělej kapitán Wayne Gretzky. No. Tohle to všechno jsou příklady vůdců. Bohužel první nám tam prostě skáče ten Hitler, protože udělal takové věci, že na ně jen tak nezapomeneme. A je to dobře, že na ní nezapomeneme. Třeba ty chyby nebudeme opakovat. Kdo je vůdce smečky? Jak se říká vůdcům smečky? Když máte nějakou smečku, tam má svýho vůdce, jak se mu říká? Alfa. No jasně. Alfa samec, někdy je to dokonce i alfa samice. Jo, pozor na to. Jo. A takhle to funguje u vlků. Tohle je smečka vlku, která se někam přesouvá. Já zkusím, jestli mi funguje pointer. Tady. Kde je tohleto? Nejstarší členové. Ano. Kde je tohleto? Nejmladší. To jsou ty největší ranaři. Ty nejsilnější. Tady to je zmytek smečky. A kde máte vůdce? Tady. Ta smečka se pohybuje, pokud nehrozí žádný nebezpečí. Tak, že vepředu jdou ty nejstarší, aby udávali tempo. Pak, kdyby přišlo nějaký nebezpečí, tak jsou tam ty nejsilnější. S tím, že teda volci počítají s tím, že ty starý jakoby jako obětovali a ty nejsilnější jsou tam od toho, aby hlídali ten zbytek. A ten vůdce je na konci. Dává pozor, aby náhodou na někoho nezapomněli. Kontroluje situaci a dává pozor, aby všechno bylo OK, aby všichni byli OK. Takže vůdce ne vždycky musí být na začátku. Kdo je dneska pro vás vůdce? Ke komu vzhlížíte jako k vůdci v dnešní době? Když to řeknu jinak, kdo je pro vás vzorem? Nějaký nápady? No. Já jsem vybrala dva lidi, který baví mě. Znáte je? Prosím? Bohužel. Bohužel? Proč bohužel? S jednou z nich vydal jsem nesoupas. S kterou? S tou norskou holkou. S Kretou. No. Já nejsem takový expert na globální oteplování, abych dokázala říct, jestli má nebo nemá pravdu. Ale co ona dělá, je, že ona mobilizuje lidi k tomu, aby něco dělali. Ona je ta, která stála za iniciací vlastně těch stávek za nebo proti globálnímu oteplování. Proti, ale právě důvod, proč ta postava je přijde vykonstruovaná, to moc nedělali jen rodiče vlastně k tomu marketingovou kancelář. Taková jako zajímavost. Jo. Ale je to tak, že ty lidi za ní jdou. Ty lidi koukají na její videa, sledují na Instagramu a zajímá je. Sdílí ty její videa. A v téhle oblasti ona je lídr, protože ty lidi za ní jdou. A jdou za ní lidi, kteří s ní souhlasí, jdou za ní lidi, kteří s ní nesouhlasí.
Další, koho jsem tam vybrala, tak je Ellen DeGeneres, což byl jeden z prvních celebrit, který otevřeně mluvili o tom, že jsou gay. Měla svoji televizní show, když pak veřejně ohlásila, že je lesba, tak jí tu show utnuli. Po čase se vrátila zpátky na televize. Dneska už je to dobrý. Ale byla jeden z těch prvních lidí, který měl koule to říct. Jo? Dobrý, já jsem vybrala zrovna dvě ženský, co mají koule. Jo? Ale říkala jsem si, že předtím tam byly samý chlapy, takže teďko tam můžu dát dvě ženský. A tohle jsou lidi, který já vnímám určitým způsobem jako lídry. V dnešní době. Oni šíří svoje názory, oni motivují lidi k tomu, aby něco dělali a oni mají ty lidi, kteří je následují. O tom podle mě je leadership, je to o té odpovědnosti a tyhle ty lidi, tím, že spousta lidí na ně dá, spousta lidí jim věří, tak mají právě tu odpovědnost. Když oni něco sdílejí, když oni něco řeknou, tak oni by měli mít velkou odpovědnost za to, jestli to je nebo není pravda. Já jsem slíbila, že se tady podíváme na takové základní věci, které by měl lídr dělat, nebo které já si myslím, že by měl lídr dělat. Z nějaké svojí zkušenosti a z něčeho, co mám ráda a budu ráda, když mi do toho vy přispějete. Nechala jsem tam tři body, které doufám, že dáme dohromady spolu. Otázka. Musíte mít miliony followerů, fanoušků, přátel na to, abyste mohli být lídry? Ne. Tady doufám, že to bude fungovat, ale šoupla jsem sem malý video a teď přemýšlím, jestli vím, jak ho spustit. Zkusím něco? Ne, to nepomohlo. Tak, nevím. Tak. Teď nevím, jak vám to video pustím nebo nepustím. Tak vám ho asi nepustím. Nebo je tady někdo, kdo s tím technicky umí a může to pustit? Jo, tak tam zkus někam kliknout. Já ti můžu... Je to z YouTube. A už to něco naběhlo? Už to něco dělá? Nevím. Ne. A zvládneš tam pustit YouTube? Jo, jasně. To jsou věci. Ale nevím, jestli tam bude zvuk. Tak. S tím vydáme vždycky hrozný problém v těch prezentacích. Ještě tady. Pardon. Tak, tenhle ten krásný Lead India. Hoď to tam. Přeskočit reklamu a jestli to můžeš zvětšit. Tak. Tohle je jako hezký příklad toho, jak vlastně vypadá takový nenápadný lídr. Sice nerozumíte, ale je tam prostě ten problém, že tam je strom, který zablokoval dopravu v celém městě. A začalo pršet.
takovýhle maličkatý lídr. Ještě prostor pro reklamy. Takhle maličkatý človíček, který v žádném případě neměl na to, aby tím stromem pohnul. Ale co udělal, že byl první, začal něco dělat a ostatní lidi ho následovali. Jaká je podle vás definice lídra? Člověk se motivovat. Motivovat, inspirovat. Udávat směr. Já vždycky říkám, že lídr je někdo, koho někdo následuje. Protože je to někdo, koho vedete. A když jdete sami, tak koho vedete? Nikoho. Lídr je nikdo, pokud nemá svoje následovatele. Jo? V případě Churchilla měl své následovatele. V případě Hitlera měl své následovatele. Greta má taky následovatele. Za Ellen následovali další. První věc, kterou já bych řekla, že je důležitý pro to, aby někdo byl dobrý lídr, nebo vůbec, aby byl lídr, protože lídr může být úplně každý. Někdo říká, že lídr se rodí, což neznamená, že se někde narodí miminko a na čele má napsáno lídr. No. Lídrem se člověk stává. Stává se lídrem tak, že jde a něco dělá. Ne, že čte knížky, že chodí na přednášky. Jde a něco dělá. Vždycky je dobrý, u čehokoliv, co děláte, když znáte sami sebe. Když víte, kdo jste. Protože pro lidi je pak hrozně těžký vás následovat, když vlastně oni neví, kdo vy jste a co chcete. Já věřím tomu, že všechno začíná u nás a v nás. Jakákoliv změna, která se rodí, vždycky vychází zevnitř. Takže když někdo chce být lídr, měl by vědět, kdo je. Víte, kdo jste? Dělali jste si někdy svoji fotku? Jaký jsou vaše silné stránky, slabé stránky, nevyužité příležitosti, potenciální hrozby? Kdo se tady už dělal fotku? Sám sebe. Kdo si ji dneska udělá? Jo, je to dobrá věc. Řekla bych pravidlo číslo 1 u všeho, co děláte, znejte sami sebe. My většinou víme všechno, co nám nejde. Ale zaměřte se na to, co vám jde, na vaše silné stránky. A taky se zaměřte na to, co je pro vás důležitý. Abyste věděli, jaké jsou vaše priority. O co vám jde, o co vám opravdu jde, na čem vám záleží. U Ellen, u Grety, u Churchilla, u Hitlera, my jasně víme, o co jim šlo. Nebo o co jim ještě pořád jde. Otázka, jestli zrovna ta Greta je dobrý příklad v tom, že ona jakoby strašně rychle nabalila hrozně moc lidí, kteří nastupují jako velmi instantně na základě nějakého jakoby trendu, ale nakolik to má opravdu nějaký hluboce podložit, to, co dělá. Ale jo. A já se přiznám, že tohleto neskoumám, jak se k tomu dostala, ale teďko v té pozici je. Každý se do té pozice dostává jinak a ta dnešní doba je taková, že i tyhle ty případy, že někdo třeba, i kdo nemá podložený informace, kdo nemá pravdu, tak najednou má tu pozornost. Tohle to dělají dneska sociální média. Dneska stačí málo, že jo, rozdáte pár koblih a jak dopadnete velkou. Jako. Jo? Časem se uvidí, jestli to je dobře nebo špatně. No. Druhá věc, na kterou jsem přemýšlela a důležitá pro mě je, dělej, co říkáš. Kolikrát vidím, že někdo říká, a mělo by se tohle, a tohle je pro mě důležitý, a mě strašně záleží na ekologii, a pak najednou vidíte, jak piju z plastových brček a kupuju plastový balenou vodu v plastových lahvích. Jo? Je hezký, když to, co říkáte, děláte. Hodně často je to u rodičů.
Jo? Říkáte, mně se hrozně líbí rodiče, kteří zakazují dětem kouřit a přitom sami kouří. To je boží. To je boží. Jo? Bo u zvířat. U zvířat je to vcelku jako jednoduchý. Oni jsou jako děti. Oni vás následujou a kopírujou. Takže když já přijdu domů z práce, odložím kabelku, boty a padu na postel, co udělá pes? Skočí taky na postel. A když mám doma děcko, přijdu domů a první, co udělám, je, že pustím televizi. Co se to dítě naučí? Přijít domů a pustit televizi. A je strašně těžký, když budete někomu říkat, tohle to nedělej a sami to budete dělat. Jo? Já asi těžko bych mohla někomu říkat, aby nejezdil autem a používal městskou hromadnou dopravu, když prostě já se bez auta nehnu. Hm? Můžu to říkat, ale kdo mi to bude věřit? Hm? To je jako kdybych se vás snažila přesvědčit, abyste byli vegetariáni, vy pak kouknete na můj Instagram. Kočka, steak, kočka, steak, kočka, steak. Jo? To vás asi moc jako neukecí. Prosím? To muselo být určitě dobrý? Pestrý jílník. Dobře. To je za další čokoládu. Mám jenom dvě, takže zbytek už má smůlu. Čili dělejte, co říkáte. Protože lidi vždycky víc uvidí to, co budete dělat, než to, co budete říkat. Jo? Ten kluk vlastně neříkal nic. On jenom šel a něco udělal. A nemával na nikoho, pojďte mi pomoct, pojďte mi pomoct. Jo? A nepoustnul to na sociální síť, nedal si tam selfiečko, neudělal k tomu Insta stories, není to youtuber. On prostě šel a něco udělal a ty lidi se přidali. Zrovna jako zrovna s tou Gretou, tohle to je přesně jako hodně bylo spolu, bych řekl. Mm-hmm. Ona přesně jako asi úplně žije tím stylem, že kdyby takhle žil každý na světě, tak by to nedopadlo úplně dobře. Kdyby takhle, jak Greta žije, žil každý Int a Číňan, tak by to opravdu nedopadlo dobře. Kvůli plastu. A co, co ona? Pravím, Greta říká, že by se měl šetřit fosilníma. Mm-hmm. No a potom jí pozvali na tu úžasnou konferenci, kam si letěla tím soukromým tryskáčem. No. Jo? A jestli by právě jakoby spíš neměli jakoby říkat a dělat lídra jako na toto téma lidi, kteří například těm plaskům opravdu rozumí, kteří jako vědí to složení, kteří vědí to, jaký to má ekologický dopad, kteří vědí něco jako mikroplastech. Protože jako naopak ty sociální sítě strašně vyzdvihují lidi, kteří jsou přesně jako Greta. A že říkají, ale opravdu to nedělají. No. A čím to je? Prosím? A nemají koule. A nebo my jsme se tady loni bavili o kmenovém vůdcovství, že ty kmeny mají nějaký jazyk. Většinou tyhle ty chytrý lidi nemluví jazykem, kterýmu my, obyčejní lidi, rozumíme. No. Kde to tady je? Spojuju a veď. Ještě také si překlikám dál. No a děkuji, nebuď nejchytřejší. Jo. Ne. Tak. Jsem přemýšlela, jestli jsem tam dala nebo nedala. Tak. Dělej, co říkáš. Důležitá věc, když to neděláš, ty lidi na to přijdou. Greta tady říká, že to je špatně. No, ale já taky neříkám, že to je ideální lídr. To je ten lídr, který máme dneska. Funguje jí to? Ano. Možná to není jako zítřile, ne? Jako funguje to z toho. Můžu se zeptat, já nejsem no? Sice, ale jak dlouho ona funguje? A jak dlouho fungovat bude? Hele, teďko tady je. Teďko tady je. A myslím si, že je právě tou jasnou ukázkou toho, jaký typ lídrů teďko máme. Rychlo kvašky. Otázka, ale nebyla. No. Hele,
Uvidíme, jak dopadne Greta. Jo? Obecně, pokud chcete, aby vás lidi následovali, je dobrý dělat to, co říkáte. Kdyby Greta dělala to, co říká, tak bychom se tady o něj nebavili. Řekli bychom, jo, super holka, dobrý, jeden dál. Důležitý, spojuj a veď. Jo? Dlouho jsme žili v tom rozděl a panuj. Úloha lídra je spojit ty lidi a vést je. Držete pohromadě, jako ten vlk kontroluje, jestli má tu smečku pohromadě. A vidím to dnes a denně ve firmách. Přijde manažer a rozdělí. Rozdá úkoly, rozdělí. A pak kontroluje, panuje. Jo? Management není leadership. Lídr je člověk, který má nějakou myšlenku, je vůdcem té myšlenky, táhne za sebou tu vizi, táhne ji za sebou, jo? Aby ty lidi ho mohli následovat. A tím ty lidi sjednocuje. Je spousta lidí třeba, kterým jde o rovnoprávnost. Bylo spoustu lidí, kterým záleželo na právech černochů v Americe. A pak přišel Martin Luther King a jenom ty lidi sjednotil. A to ještě nebyly sociální média. A stejně mu tam ty lidi přišli. A stejně ho znali. A nemusel dělat událost na Facebooku. Jo, on měl myšlenku, on měl ten svůj sen a tím snem on sjednotil tu skupinu. A ta skupina, to stádo, když se fakt žene, tak má obrovskou sílu. Ale je dobrý, aby to někdo trošku směřoval. Aby někdo udával směr, kam se to požene. Otázka je, ale jste před Luther Kingem byl náhodou Hitler, který bojoval za práva lidí. No, a taky byl dobrý lídr, ne? No. A pokud před ním byl, tak ho Martin Luther King následoval. Protože dobrý vůdce, nejenom, že dobře vede, ale dobře sleduje někoho před sebou. Jo, to je to, co dělá lídr. Lídr vychovává další lídry. Ne ovce, ale další lidi, kteří to vezmou po něm. Jo. Důležitá věc pro vedení lidí. Já se pohybuju hodně v nezisku, tam ty lidi to dělají zadarmo ve svém volném čase. A důležitá věc, na kterou se zapomíná, chval a děkuj. Je strašně lehký k někomu přijít a říct, hele, tohle to si posral. Tohle to si neudělal, tohle bylo pozdě, tohle nebylo tak, jak jsem si to představoval. To jsou pak takový ty porady, kdy se takhle sejdou, ten šéf je tam zavolá a teďka jednoho po druhého tam prostě v tom vykoupe. Tohle to, když uděláte v nezisku, kde ty lidi neplatíte, tak to uděláte jednu, dvakrát a po třetí už nemáte koho. Jo? Když pro vás lidi něco dělají, nebo pro tu vaši myšlenku, tak jim vždycky poděkujte a pochvalte je. To je taková úplně jako blbost. Nic vás to nestojí. Ale pro někoho je to hodně důležitý. Spousta lidí dělá věci za děkuju. Jo? Moje oblíbený, nebuď nejchytřejší, a tady se někteří zatvářili hodně kyselé. Potrefená husa. Jo. Jak já to myslím, nebejt nejchytřejší. Jo. A myslím, že to říkal Steve Jobs, ne? Že nemá smysl najmout si lidi, kteří jsou chytřejší než vy, a pak jim říkat, co mají dělat a jak to mají dělat. Jo. Dost často, když si šéfové vybírají lidi pod sebe, tak si vybírají lidi pod sebe, aby jim tam vydrželi. Aby je náhodou neohrozili. Lídr to dělá naopak. Ten si vybírá dobrý lidi, kteří jednou budou ještě lepší než je on a pomáhá jim tam se dostat. Když jste v místnosti, kde jste nejchytřejší, tak jste ve špatné místnosti. Já si podle toho vybírám i svoje kamarády. Většina mých kamarádů jsou chytřejší než já. Ano, občas si připadám jako blbec, ale je to hezký pocit. Protože když bych trávila čas s někým, od koho se nemám co naučit, tak pro mě je to tak trošku jako ztráta času. Proto mě baví barcampy, protože tady je spousta lidí, kteří ví spoustu věcí, o kterých já nemám ani páru. No.
Dost často, když je někdo v pozici lídra nebo v pozici nějakého vedoucího něčeho, projektu a tak, tak je dost často unavený, vyčerpaný a takzvaně vyhoří. Máme nějaké množství energie, nějaké množství času a je na nás, aby jsme ho využili co nejlíp. Tak já říkám, věnujte se tomu, co můžete změnit. Čili trávit čas tím, že si budu stěžovat na počasí. Jo? Nebo že budu permanentně nadávat na politickou situaci, je vcelku zbytečný. To je plýtvání mého času. V okamžiku, kdy to můžu ovlivnit, kdy to můžu změnit, tak se tomu věnuju. Když vím, že s tím nic neudělám, tak se tím netrápím. Nedávejte pozornost věcem, které nefungují. Věnujte se věcem, které fungují, které šlapou, které jedou, které se posouvají. Těch věcí, které nefungují, je strašně moc. Když se budeme zabývat jenom těma špatnýma věcma, tak skončíme na antidepresivech. To se stává lidem, který vyhoří. Není to, že se celý svět zblázní a celý svět je špatně. Oni jenom přestanou vidět ty dobrý věci. A totálně se zadusí těma špatnýma. A stává se to i hodně lídrům. Proto vyhoří, proto odpadnou, proto se odpíšou. Znám spoustu lidí, kteří byli skvělí. 2 roky byli skvělí a 3. rok jsme je nikdy neviděli, protože 5 roku nebyli schopni stát z postele. Jo? No. Jak který? Jo? A moje věc, podle toho žiju já, live, learn, teach, repeat, stále se uč a rozvíjej. Pořád je co se učit. Pořád je dobrý na sebe makat. Tak. Těch 7 za mě. Je tam prostor pro další 3. Co je ještě důležitý pro lídra? Už jsem tady slyšela jednu věc. Odpovědnost. Jo? Kdykoliv jste v pozici nějakého vedení, někdo k vám zhlíží, někdo za vámi jde, tak je vaše odpovědnost jít tím správným směrem. Co vás tomu ještě napadá? Ještě můžete dodat 2 věci. Znát nebo zajímat se o ty lidi, který vedou. Přesně. To je ono. Protože když se o ně nebudete zajímat, tak si jednoho dne ani nevšimnete, že tam nejsou. Jo? To dělal Churchill. Ten se staral o ty svoje lidi, pečoval o ně. V tom byl skvělý. A ještě jednu? Lídr se z toho neposere? Věřit těm lidem a dělat všechno sám. Přesně, super. Já jsem tam doplnila ještě takový, na který jsem si tak jako vzpomněla. Komunikovat jasně. Říkat těm lidem jasně, co po nich chcete. Teďko jděte doprava, teďko jděte doleva. Dělat chyby. Jo, fuck upy. Češi obzvláště se bojí, že budou za blbce nebo že udělají chybu. Takže cíleně dělejte chyby. Já hraju improvizační divadlo. To je postavené na chybách. Čím větší chyba, tím větší sranda. Jo? Na tom není nic špatného. Užijte si to. A 10. Lídr vychovává lídry. Proto může vyběhnout první do boje, protože když ho sejmou, tak je za ním další, který půjde na jeho místo. Pokud si nejste schopný vychovat svého nástupce, něco děláte a nemáte, kdo by to po vás převzal, nejste lídr. Myslím si, že to je taková jako úplně jako nejdůležitější věc. Lídr vychovává lídry. To bych tady s váma nechala, protože už nám určitě došel čas. Ať nad tím můžete přemýšlet. Pokud máte jakýkoliv dotazy, tak já tady budu. A důležitá věc, nebojte se. Odvažte se, dovolte si a jděte a něco udělejte. Něco malýho. Určitě máte jednu věc, která se vám nelíbí, tak pro sebe dneska nebo zítra nebo v příštím týdnu udělejte něco, udělejte pro sebe to, že půjdete a něco s tím uděláte. Nebo to aspoň zkusíte. Protože nadávat a nic nedělat je snadný. Ale zvednout se ze židle a bejt ten kluk, to chce koule. Takže
Pokud si to chcete vyzkoušet, máte tady spoustu příležitostí. Můžete pomoct organizací Barcampu, můžete se podívat na nás, co děláme v JCI. Můžete se přidat do různých organizací, které tyhle ty věci učí, které tyhle ty věci používají, které tyhle ty věci podporují. A uvidíme se třeba za rok zase na Barcampu nebo na nějaké jiné akci. Pokud na mě chcete kontakt, vemte si na mě kontakt. A já vám moc děkuji za dnešek. Zatleskejte si. Byli jste dobrý.